existuje hromada příruček o tom, jak se chovat u stolu. Když sedíš s prezidentem a před tebou je stříbrná příborová souprava či broušený křišťál, ale málo kdy se dočteš, jak pojídat hranolky či párek. Tedy, jak dodržovat etiketu stolování s kamarády. A co je podle etikety a co není? Na následujících záběrech jsou ukázány pro hřešky proti etiketě. Najdeš je? Thank you.
ne, já jsem pryč. A oslava narozenin končí. Líbila se ti a chceš, aby tě pozvali příště? Tak proto taky něco udělej. Třeba přines hostitelce nějaký ten dáreček. Udělá jí to radost a tobě také. Děkuji.